Čau lidi, vítám vás tady u novýho livestreamu, opět po nějaký době, ale tentokrát by měly být vyřešený problémy s internetem. Nacházíme se kousek za Prahou, jsem tady s Matoušem. Čau. A proč jsem tady s Matoušem, lidi, hned vám to prozradím, nechám ještě chvilku, ať nabíháte. A vy zatím užívejte tu bránu za náma, protože tohle je to veřejně, já jenom podotknu, je to hřbitov veřejně dostupný. Založilo hrabě z Bubna, je to židovský hřbitov, založen v roce 1680, kde jsou pohřbeni litenští židé. Nacházíme se v městě Litení na Brounsku. Je to vlastně, šli jsme sem večer z toho důvodu, že vlastně je to... Protože jsem to přes den nestihl. No ne, ale jde o to, že prostě jakoby je ta atmosféra, že jo, je tma. Tak kámo, co sem prostě nejít, duchové a duše budou vstávat, tak naopak to bude lepší, my je nebudeme rušit samozřejmě. A všechno v klidu, nic se zde, prosím vás, přátelé, nebojte se, ať se na to dívám, nic se zde ničit nebude, nic se zde nebude rozbíjet, nic se zde nebude krást. To necháme vám. Jo, tak. Jo, ty vy si to udělejte, jak chcete, ale my tady nic ničit rozhodně nebudeme. My sem jdeme s dobrým záměrem, dobrým úmyslem. Já hlavně lidi tady na obci znám. Myslím si, že prostě by nebylo dobrý, jako si tady dělat špatný jméno. Ozvlášť, když má to už být lidi vole ve vesnici vedle. No, jdeme sem stručně, jako já prostě, jo, lidi, Liteň beru jako srdcovou záležitost. Žila zde Jarmila Novotná, byl zde svatopluk Čech, což byl spisovatel, napsal... Tady pohřbený není. Ty mají svoji hrobku. Byl tady Zdeněk Zrůbek, což byl spisovatel, který napsal třeba z litenských letopisů. Knížky mám v autě, ne, to nebyl žid. Tady byly pouze židé. Byly zde i asi tři nebo čtyři nežidovské rodiny, ale o tom si povíme později. A Zdeněk Zrůbek samozřejmě byl spisovatel, napsal z Kronik Podbrdska a z litenských letopisů, což byly dvě knížky, kde vlastně čerpal i z litenské matriky. Samozřejmě tyto knížky jsou jakoby už asi nedostupné, protože poslední vydání bylo někdy v roce 1985, což je staré vydání. Já ho mám v autě, abych vám ho přinesl, ale nemám ho teď u sebe, abych tady nezmokl. Je tady hrobka rodiny Daubků, která se nachází asi... Zdrajme Vojtu, vole. Rodiny Daubků, kde jsou vlastně uložena těla vlastně rodiny Jarmily Novotné. Kámočkej, musíme začít, vole. Přátelé, my jdeme na ten hřbitov a ať už se někam posuneme. Já bych povídal dál, ale ať se posuneme, jo. Tak já vám to natočím. Tam. Tak počkat, přesně tak, kámo. Já to tady jenom otočím, lidi. OK. Tak jdeme na to, kámo. Přátelé, takže tohle je hřbitov, kde mizela těla živých lidí, kdy opravdu Matouš mi řekl, že tady občas se někdo objevil. Kam teď jsem se tady... Byla zde trošku mysteriózní a děsivá historie, že se zde ztráceli lidi stejně jako v Bermudském trojúhelníku. Někdy v roce 1980 se zde ztratil starý pán, prostě na tomto místě. Nikdo ho nikdy nenašel, nikdo ho nemohl dohledat. Tady dříve byla spalovna, tady, se, za námi. Nebo v té budově, myslím, a tady v té byla jenom nějaká čistírna těch těl v podstatě, co jsem tak jako zveřejně dostupný. A je to zamčený. Je to uzamčeno. Víte, co to znamená? Po našem videu to zůstane zamčený a až se sem přijete vy podívat, až budeme odcházet, tak vám ještě natočíme, že tu ty známky jsou, abyste nemohli říct, že se někdo vloupal, nebo že někdo poškozoval cizí majetek, tak. Nebo tak, jo? Abyste to věděli. Přesně, lidi. Že my to nemáme zapotřebí. My se teď přesuneme k těm hrobům a zkusíme, mám tady samozřejmě kompletní ghost equip, takže něco málo vyzkoušíme. Je zde bahno, musíme opatrně. Jo, to musíme říct, že... Hlavně v klidu, protože se... už je dost hodina, tady jsme jako by trošku se... civilizace, ale spíše jde o to, že jo. Po desáté večer, rozumíte, musíme... A může se stát jedna věc. Měl být klid, takže musíme usít naopak ta těla, nemůžeme tady prostě řvát jak na lesy. Kámo, jste si nemysleli, jedna věc, vole. Počkej, ty moc mluvíš, kámo, nech mě taky chvilku mluvit, kurva. Musíme říct jednu věc, sem se totiž jelo po extrémně zabahněné cestě. A může se stát taky to, že už odsaď prostě neodjedeme, jo, protože to bylo z kopce a fakt jako tak, jak vidíte to bahno tady, tak jsme potom jeli autem, takže je možný, že ten stream ukončíme a pak se uvidíme za dalších 5 minut s tím, že prostě, vole, budeme volat o tohovku. A ta taky zůstane viset. Já si myslím, že ty ne, protože ty máš silnější auto než já. Kamo, to ničemu nepomůže. Pneumatika jako pneumatika. No ty kola se budou točit rychlejc. Záběr, že jo, to síla, že jo, tak u tebe to bude. Tak máme zde první. Tak jo, lidi, já vám to otočím, ať vidíte vůbec, kam jsme došli. Tady otočím, ukáž, kolik tady toho všeho je, ať vidějí, že tady ty hroby takhle jsou. OK, lidi, pojďte se na to. Hroby. Takže kolik let kam může být některá ta hrobka stará? Poslední hrob, který tady byl umístěný, a já teď, abych nekecal, jako myslím, že to bylo v 19. století. Tyvo, tady, víš, ty nápisy se dají ještě krásně přečíst. Jo, tady byly, ano, tady byly totiž ty novější, tady byly fakt židovským písmem, jo, prostě psáno, vidíte, to prostě židovské písmo, židovskou latinkou. Jo, vidím. A tady prostě vidíte, tady byl Bondyž, jo, nájemce dvora, Octavianov, a byl tady pohřben 19. 4. 19. 18.
Ty vole, dobrý. 22. To byly poslední, to byly nejnovější hroby, pak už se tady přestalo pohřbívat a pak vlastně... Tohle jsou ty poslední. Ano. My si zkusíme najít, kámo, nějaký nejstarší, který nás jakoby pohledem zaujme nejvíc. Ten byl někde tam vzadu. Dobre, nějaký velký, jestli tam je. A který hlavně byl i čitelný. Jo, samozřejmě jedny z nejstarších hrobů jsou tyhle, ty jsou klidně ze 17. století. Jo, z konce 17. století, to znamená 16. něco. Abyste se trošku přiučili. Jo? Ale kámo, to byly obyčejní lidi, protože po jak mají malý hrobky, víš co? Samozřejmě, no tak v té době to ani ještě nebylo takový to. Tam máš třeba taky už jakoby trošku lepší postavený. Trošku mě to připomíná Bohnický hřbitov. Já jsem ti to říkal, že to bude podobný. Jo. A vy jsi říkal, že jsi tady byl v létě a že tady byla opravdu divná atmosféra. Byla tady divná atmosféra, byli jsme tu přes den, když svítilo sluníčko. A byli jsme tady s Viral Patrikem tenkrát a taky už byla celkem divná atmosféra. Tamhle to pokračuje, ještě tady je to, to je velký, to se podívej tady. Možná bych se vydal tam dozadu, kámo. Jo, se podívej, kolik tady toho. Tamhle ten velký, na mě svítí trošku, víš to? Je asi lepší. Protože většinou samozřejmě ti lépe tam postavení lidé měli lepší hrob, pochopitelně, ale třeba podívej, tady ten hrobeček taky může být pěkně, pěkně to, i když je malinký, jo. Tady prostě to jsou jedny z nejstarších hrobů z roku třeba, já nevím, 16 něco. Ty nejstarší a zároveň čitelný hroby jsou, to bylo někde tamhle v těch místech. Jo, myslím, jo, že to tam tedy bylo. Ale tady, kámo, je docela velký, tady bych to zakempil. To bylo ani nevím kdy, ale tady je klidnější vítr, hlavně abychom se tady nestratili. Jako ten pán v roce 1980. No ten borec si říkal, že to byl nějaký dědek, který je tam velký hrobek svině. Ano. Že tady byl nějaký starý týpek, který sem přišel a od té doby, že ohlásil se rodině, že jde sem a už se nevrátil. Přesně tak. A samozřejmě... už prostě nikdo o něm nic neslyší. Počkej, tady je předek. Jo, když je mrtvý těl, tady si vím, že když si uvědomím, že pod náma jsou mrtvý těla, tak mám docela husinu po celém těle, jo. Myslíš, že to nevyklidili ještě, jo? Tak teď to tam musí být pod tím, že to. Počkej, já to tady odložím, kámo, protože... Tak, lidi, jo, doufám, že ten telefon nespadne. Ale... Neměl to. Trošičku to... Polák Moslos. Vidíš, to je všechno židovský písmo. Strašně starý, ale... Kámo, je tady hrozná zima. Tohle lidi. Kolikže tu je lidí? 200? 380 lidí. Lidi, co bychom pro vás zase neudělali, ty vole. No, v téhle zimě, jakoby, řekněte mi sami, dobrovolně, šli byste ty vole ven, ještě nějaký vtok? Mám tě prej vohnout, poslechněte si moji romantickou písničku. No, mám poslechněte si moji romantickou písničku, kterou jsem pro Daniela složil, taková vsuvka jenom. Jo, to jsem slyšel, kámo, a nebo to vůbec špatný. Je to na YouTube. Kyselý déšť, než ti ústa spálí. Kam se to jmenuje? Kolikrát? Já nevím, písnička kolikrát? Kolikrát? Píšu, písnička kolikrát? Poslechněte si. Kámo, za náma prej něco je, vole, ale... Hro, asi nebo. Počkej. Někdo ti poslal donate? Nie, jo, blubububububu. Fakt jo, 10 korun, díky bráško. Asi jo. 10,01. Lidi, já jsem z toho vyřízený. Možná zkusíme... Zadu byl orb. Orb. Zkusíme se s někým, kámo, spojit tady, protože jsme u nějakých náhrobků, který absolutně nejsou čitelný. Tak uvidíme, jestli se tady něco bude dít. Kaluba voní jak rakev. Dobrý den. Kámo. Takže, ale mělo by tady být kolik ještě hrobek zachovalých takhle? Kolem 600 hrobů tady máme těch a zachovalých? Ale kolem jako dohromady asi 1000, co jsem tak jako zveřejně dostupných zdrojů. Nebo samozřejmě i od paní historičky, paní Králičkové, tak samozřejmě to jsem se tak nějak dozvěděl, je tu poměrně dost hrobů, ale v tuhle dobu samozřejmě by tady měl by pochopitelně klid, jenom tak kvůli lidem, jako víš co. Ale jde o to, tady jsou ty novější, ale dole jsou starší, ale taky je mezi nimi pár samozřejmě jako novějších, ale to je jenom velmi nepatrné množství. Tady. Ty vole. Oh no. Já to tady jdu sestavit rychle, uvidíme, jestli tady rampok. Něco zachytíme, protože jako upřímně zima jak prase a já si myslím, že větší sranda live streamovat bude, jak odsaď vyjedeme. To možná budeme taky točit. No to zvědala. Co budeme točit taky, no. To můj 44 kW. 10 korun, díky vrážko. Dalších jo, takže už máme 20, vidíš. No. Pozor, YouTube si bere 30%, nezapomeň. Prdele, to máš peněz. No, TikTok 70. Furt lepší, víš co. Ty vole lidi, já nevím. Napište, co děláte vy vůbec doma teďkonc takhle, když prší a my jsme tady. Bude záznam. Ale záznam asi necháme nějakou chvilku. No. Díky vrážko, 10 korun. Máme mluvit víc na hlas, prej. Ale pokusíme se, no. Ono jde o to, jak moc daleko jsme jakoby od toho telefonu. Přátelé, já to jenom trošičku takhle to. Rempot funguje. Je zajímavý, že ten přístroj neovlivňuje déšť, takže to mají docela promakaný.
Ale kámo, je to taky zvlášť. Počkej, co to konkrétně kámo, má? Počkat, že by se tomu něco přiblížilo, ty vole. Protože víš to, nikdo na to nešahá. Je tady s náma někdo? OK, je možný, že něco se to dotýká, ale možná bych udělal jednu věc, lidi. Vypnul bych detekci teploty, jo? Protože, jak se nacházíme venku, tak stačí kámovi trošičku zafoukalo a máme zkreslený statistiky. Takže je tady někdo... Jo, je tu někdo. Už ti to odpověděla. OK. Děkujeme za znamení. Chceš se nám nějak projevit? Víš. Tak jo, takže jsi hodně stará duše, seš už tu několik desítek let. Půjď ano, dotkni se toho přístroje. Už nám dala se najevo, ještě jsme ani nedomluvili, že asi. Seš tu více než 100 let? Tady jsou duše 400 i 500 let. Asi jo. Možná jo, kámo, takže fakt tu bude někdo starý. Jsi muž? Pokud ano, dotkni se toho rempodu. Kámo, tady to funguje extrémně dobře. Je vás tu více? Pokud ano, dej nám opět znamení na tomto přístroji. Můžeš jít blíž, stačí se jenom dotknout. Tady byly pohřbívaný přímo celý rodiny, takže možný to jestli je. Vás tu je více... No stal si to nej, už máš 80,7. Díky, Vráško. Je tu více duší teďkonc u nás? A nebo je tu jenom jedna duše, ta která... Jenom ano. Jenom jedna. Kámo, to funguje extrémně dobře tady ten rempod. Děkujeme, takže víme, že je to muž, že stojí u nás a že tady jenom jeden. Dobře. Patří ti nějaký z těchto hrobů, na které máme například buď tady kameru, anebo světlo? Udělal to tak zvuk? Možná to je tenhle nebo tamten. Co? Patří ti hrob, který je přímo před námi? Na kterém máme kameru? Pokud ano, dotkni se opět toho přístroje. Kámo, to si děláš prdel. Lidi, já vám to natočím, vole. Tenhle ten hrob. My se pokusíme rozluštit, co na něm je. Je to židovským písmem. Takhle, když se podíváš, tak už to není ani vidět. Ale jako takhle nahmatem, počkej, ohmatem. Vadí ti, že na něm... Jana, ne. Jan... Ignác, kámo, ne? Jo. Ignác Hermann, nebo co to je? H? Jo. A už to je to poslední, kámo? Je to nečitelný. Z té druhé strany to bylo lepší. Jo, Hermann. Kámo, rempod nám to asi potvrzuje, že to Ignác Hermann. Zdravíme tě. Jsi rád, že jsme tady u tvé... Kámo, je možný, že by reagoval tak rychle, když se něco zeptám. Možná, že to byl nějaký statkář sedlák, rychle ohebný, pružný, tak je rychle ohebný a pružný. Byl jsi židovského původu? Samozřejmě, že jo. Tady nikdo jiný nebyl. A nebo mohl být třeba jeden z těch neoprávněných, který byli daný do plynu. Ale byl jsi z židovské komunity? Pokud ano, dej nám znamení tady na tomto přístroji. Nemusel být v původu, ale mohl být jenom jiný. Byl jsi pohřben... Z jakého důvodu tady mohl být pohřbený, kámo? To nikdo neví. No ne, no ví se to takhle, protože ty Židi já se to prohodím, byli, Židi byli hodně, jak to říct, diskriminovaný a v té době prostě se nedalo s nima jinak jako jedno. V 17. století to prostě jinak nešlo. Ublížili ti tehdy? Pokud ano, dej nám znamení. Jsem ještě, aby to být citlivý. A trošku prší lidi, jo, takže je to malinko nepříjemný, ale... Co bychom pro vás neudělali? Týpek to potvrdil jen tak. Děkuji, pane Hermann. Hermann? Ano. Hermann. Potvrdil to zase, kámo. Ty krávo. Není možný, kámo, že my si najdeme hrob, který nás nejvíc jakoby táhnul k němu. A vlastně... Ale vlastně jsou tu i německý jako Židi pohřbený, jo? Bylo, protože tady v Lidni bylo totiž několik komunit Židů. Byli tady německý Židi, přesně už mi to potvrzuje. Bylo tady německý Židi, byli tady Židi prostě z různých dalších zemí, z okolních států, ze Slovenska, z Polska. Bylo tady tisíce Židů, tisíce. A jenom stovky se jich dostalo na tenhle hřbitov. A samozřejmě další stovky se dostaly na jiný hřbitov a dohromady stovky dají tisíce Židů. OK, děkujeme. Jenom v podstatě si nám potvrdil Matoušovu výpověď, že to tak je. A uměl jsi německý jazyk? Pokud ano,
jinam znamení. Já bych řekl, že jo, protože v té době museli všichni, jo, i za mýho dědy, lidi museli umět německy, za Hitlera museli, ale tohleto je ještě 100 let před Hitlerem, takže určitě jo, teď to řeklo jo. Zeptáme se dokonce na nějaký zajímavý otázky. Lidi, vypište dolů komentářů na něco, co bych se měl zeptat. Ty entity, co by vás zajímalo? Já se pokusím zeptat tady pana Ignáce, který v podstatě ví, jaký je to na té druhé straně, když zemřete. Zeptejte se na nějaký zajímavý otázky, co vás zajímají. Já se taky zeptám. Mám se smrti bát nebo ne? Jo, nebo pokud ne? Ano, dej nám znamení. Máme se bát smrti? Pokud ano, dej nám znamení, pokud ne, nedávej žádný. Jsi měl ženu, kámo, jak umřel, no, přátelé, zkusíme za chvilku Spirit Box. Tak jo, pane Ignáci, děkujeme ti za odpověď. Tak se nemusíme, nemusíme se bát. Smrti se asi bát nemusíme. Už se to potvrdilo v létě u jednoho hrobu, tak proti době, proč jsme to taky tohle zkoušeli. A to bylo ten, jak se to rozbliká do červených. Kámo, že by si to možná, pamatujete si, když tady byl na to už tehdy? Ale to nebylo tady, to bylo jinde, to bylo tam, to bylo dole. A řekl, taky nám to odpověděl, že se smrti nemusíme bát, a teď nám to tady potvrdil pan Ignác, tak, okay, tak děkujeme. To tak budu hold brát, no. Tak se asi nemusíme obávat. Kolik mu je lidí, uděláme to jednoduše. Teďkon vyzkoušíme ještě jeden přístroj, který nám umožní s tebou se spojit vlastně hlasově, jo? To znamená, že nám budeš moct říct i něco jiného než ano nebo ne. Takže my ti zatím děkujeme za znamení tady na tomto přístroji. Vypadá to, že to funguje jako. To funguje dobře, ty vole. Dobrý, tak já to jdu zabalit. Ta síla je totiž poměrně velká. Ale ono, jedna zajímavá věc, kámo. Zjistil jsem, že čím starší je ten zesnulý člověk, to znamená, jakoby, čím díl je prostě jakoby po smrti, tím nabývá na nějakým způsobem na nějaký jakoby energii a na síle, kdy tak může něco jakoby. Já ti nevím, jak to funguje, já už umřu, jak vám to řeknu, ale. No jak, že jo, to bude ovládat za tebe, ty už nebudeš jakoby ovládat, ty si to je. To bude muset někdo za mě, vole, přesně. Chce se mít děti, kdyby to chtělo, bude ti 30 a děti nikde. Kámo, vole, abych je strašil, vole, že jo. Na to je ještě čas, kámo. Už ti bude 30. Až s tím budu chodit já, tak si to adoptujeme, to dítě. Budeme mít svoje vlastně. Nejlepší věk na děti je 30 až 35, to znamená, no, že spoustu času lidi. OK. Přátelé, my zkusíme tady ještě rychle Spirit Box, dokud jsme tady, a vlastně doufáme, že tady ještě Ignác s námi stále ještě je. Dáme rychlej Spirit Box, pak si to ještě jednou projdeme a vy to na sebe nechte působit, takže. Jo, dobrý, ty vole, myslím, jak tady máš tu baterku, ne, kámo, on to svítilo tamhle dozadu, vole, a úplně říkám, kámo, se mě jde s baterkou, víš co. A tam těch hrobů je jaký randál. To pak si projdeme ještě, lidi, zkusíme Spirit Box, dokud tady pod náma je ten hrob, který je jako dost aktivní. Uvidíme, co zjistíme. Doufáme, že něco zjistíme. Aspoň něco, když ne nic. Doufejme. Já jsem to špatně nastavený, lidi. Je to nepotřáče. Takže musíme zasunout anténu. Přátelé, vždycky se mě ptáte, co se týče Spirit Boxu, to je PSB 11, to doporučuji všem, kteří už jako se chtějí tomu věnovat víc, než třeba když máte ten malý Spirit Box. Tohle je hlasitější, můžete si to mutovat, to znamená, zeptáte se na otázku, pak to zapnete. Tam slyším víc duší. No, přijeme taky, že mluví hrozně lidi, takže my zkusíme zasunout anténu, pokud vás to bude rušit, a je tady opravdu třeba ty frekvence jsou tady jako daleko, vyštrnu, hustě frekventovaný, stačí zasunout anténu. Platí to samý u Rempodu, kdyby vám třeba reagoval až moc, zasunete jenom tu anténu. Někdy jsme měli třeba fakt hrozně silný pole, jsme ji museli úplně sundat. Jo. Tak za nám píše Standa, stav se u mě, až pojedeš z Litně. Díky, bráško. Ty víš, no jo, to je po cestě. Jo, a počkej, tam a kdo se tam má zastavit, já nebo on? Kámo, pravda. Standa se mi nelíbí, nejhezčí kluk na celém světě je Deny, to už jsem řekl, a prostě já s ním chci sňatek. Ale do roka budeme mít sňatek, do roka a do dne budeme mít sňatek, vole, kytky, vole, růže, jo, 100 000 prostě na pohřeb, musí nám kliš zaplatit, aby jsme si mohli udělat jako sňatek, my chceme sňatek spolu, že jo, my jsme prostě rozhodnutí, že se vememe. Tam nic není, prosím tě, tam je silnice. Takže mi spolu tam někdo jezdí, vole. Ať se políbí prdel. Důležité je, že my budeme mít sňatek a prostě budeme mít sňatek, no. Jsme tak na místě veřejnosti přístupném, takže můžeme tady být. Entity, jestli se právě něco dozvíme hodně. Nikdo nás odtud vyhodit nemůže. My tu nic neděláme špatného, jsme na místě veřejnosti přístupném, tak, aby no, to bylo tak, i zákonně no pokryto. No, a nic tady neděláme, nic neničíme. Jdeme se zeptat.
Kámo, slyším mega zvuky v pozadí. To jsou psy, to jsou psy tam. Psi, že jo? No, no z té vesnice, protože tam jsou baráky. Okay, ta poslední život. Zkusíme to, zkusíme to. Takže, jsme tady, já, Denny a Matouš a chceme se zeptat, můžeme ti položit nějaké otázky, které by směřovaly na posmrtný život? Buď to řeklo ven, nebo něco takového, uvidíme. Je tvé jméno Ignác? Něco jako nech mě. Ty vole, mě hrozně lidí, vole, někdo říká halo, někdo jdi. Prostě takový divný slova, jo, zkusíme ještě něco. Kolik ti bylo let, Ignáci? Že občas tam padlo nějaký německý slovo. Jsem slyšel. Tak možná máš pravdu, 81, ty vole, že by to odpovídalo. Samozřejmě bohužel to tak nepotvrdím, že tento písmo už je fakt špatný. Ale musíme, je to jako když ladíš rádio, jako když přelazuješ frekvenci. Zkusíme ještě, stranu, jo, zkusíme ještě se zeptat, existuje nebe? Nějaká filharmonie. Zkusíme znovu. Ještě jednou se zeptáme, existuje nebe? Jasně. Jasně. Existuje peklo? Kamo, já jsem se zeptal, jestli existuje peklo a dvě duše nebo tři nezávisle na sobě řekli ne. Ne a ještě jednou ne a bylo to mega zřetelný, to si schválně přehrajte trošku zpátky a pustíte si to znovu. Ty krávo, takže a to je... Tak se nemáme čo bát. Víš, to je zajímavý, já jsem se ptal i na bohnickém hřbitově, jestli existuje nebe a zase mi tam někdo potvrdil, že ano, že stoprocentně a teďkonc vlastně se to jenom potvrdilo, že lidi se nemáte čeho bát, i kdybyste byli jako vy největší hajzlové na světě. Jak ti to blbne, padá zvuk nebo strom, kámo, tak to je docela důležitý fakt. Ale jo, ale lidi tam slyšeli, říkali WTF, tak to chcípám, protože oni to asi slyšeli jo. Tak, jak to my. Padá zvuk, vypadává zvuk, přátelé. Nevím, čím to je. To je pičovina, to je jenom tam někdo prostě to, aby si s tím ladil, to mi jo, taky píšou. Jo, se omlouváme, ten zvuk, zjistím to až potom doma. Pan Park Žiďák, hospůdka u Pedyho a Stodoly jako hrady. Hlavně opožděný, hlavně. Přátelé, jo, dobrý, zeptejte se lidi ještě nějaké otázky, jo, jsme tady dneska kvůli vám, takže pojďte nějakou zajímavou otázku, kterou se může zeptat ty entity. A já se zeptám, protože ty vole, teď máme docela zajímavý fakt. OK. Jak je to zvláštní, nemám tady špatný pocit, nemyslím si, že to je něco zlýho. Ale naopak mě baví, že prostě bychom mohli udělat třeba každý čtvrtek plásnu, každou sobotu. Ghost hunting třeba na hřbitově, když se budeme ptát na otázky z posmrtního jak života. Jak zemřel? Zdravím pane Kalubo, asi 10krát to tam píšou. Okej, okay, vypadá vás zvuk. Tam zakopaný někde, nevím co. Kolik peněz, to není dobrá otázka. Jak umřel? Jo, to se můžeme zeptat. Takže můžeme se tě zeptat, jak jsi umřel, jakou smrtí? Jedu, jak jsi zemřel? Říká, uvidíme. Ty vole, to je těžko rozpoznat. Smrt, furt nějaký jako smrt. Jo, tak to jsem zrovna nerozuměl vůbec nic, tak zkusíme se ještě zeptat. Ale jako by mi tam něco slyšel jako pálení, smrt pálení. Možná. Zkusíme si ještě, jakoby oni spěj. Máte potřebu spát i po tom, co jste po smrti?
Ještě jednou se zeptáme, když nemáte teď konc tělo, tak pociťujete únavu? Ne. Takže taky, slyšel jsem na to už to samý, úplně jasnou odpověď, že když jsou duše a zemřeli, tak už nemají tělo a nepociťují únavu. To znamená, to tělo nepotřebuje regenerovat, lehnout si a tak dále. Zajímavý fakt, jako je to docela zajímavý. Odkud je ta entita? No tak pojďme lidi něco zajímavějšího. Kolik jich tam je? Zeptáme se. No. Kolik vás tady teď konkrétně je kolem nás, co se na nás ani přišlo pojat? Ani první válku. Tady ty hroby jsou z roku 1700 něco, nebo 1680 i 1700 to může být, ale starý, no. Už ne. No. Takže to bylo ještě před válkama, to ještě války nebyly. Kolik vás tady je kolem nás teď? Ještě jednou, kolik vás tady je číslo? 6? 100? 5? Takže 5? Ano nebo ne? Počkej. 5 a 100, někdo říká 100 a někdo 5. Já jsem slyšel 100. 1, 2, 3, 4, 5. To je možný, tady to odpověď. 5, kam to zase řeklo slovo? Přišlo mi zase 5. Zajímavé, že 5 lidí 100. Já jsem slyšel 100. Ale tak to by odpovídalo. Zeptej se, jestli cítí bolesti po smrti. No kámo, to ti můžu potvrdit, můžu odpovědět rovnou bez toho, abych se zeptal. Necítěj, protože nemají tělo, kámo. Ty to jsou jenom prostě duše, že jo. Na to se zeptáme. Ještě poslední, dáme poslední dotaz. Lidi, zeptejte se na něco a zeptáme se. Kvůli čemu zemřel, zeptejte se, jestli o něj. Lidi, normální otázky. To je vzduch, to je prostě, to není jako když se vysere kráva, to prostě to voňavé, to není ani voně, to je prostě nic, to je průvan, to prostě to neexistuje. Co jim schází nejvíc, kámo, to je docela dobrý. Kde tak, se narodil? Je něco, co ti schází, co ti chybí? Ne. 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 Kámo, řeklo to ne, několik že jedný duši nic nechybí. Ne. A jeden, druhá entita řekla moje... Teď nevím, jestli cigareta, kámo. Možná rozuměl jsem cigareta, moje něco. Cigareta to je možný, já jsem měl cigaretu před chvíli. Kámo, že by to bylo nějakou nechal. Víš, jako, že to tý duše prostě, že dřív, když nezemřel, kouřil a prostě má hroznou chuť si zapálit, vole. Tak jestli třeba ty vole, možná to něco je. Ale že by po 100 letech byla ta chuť. Já teda tu chuť cítím vždycky po měsících. Já si koupu oranžový Chesterfieldky, ty jsou nejlepší. Tak jestli to, tak abych tady ty entitě, když mi to tady ta entita řekne, tak já i tady tu cigaretu nechám. Jo. Zeptám se, kámo, OK. Ještě se prý máme zeptat, prý to řeklo moje cigareta. OK, to je dost možný, kámo. No, nebo raní cigaretka třeba. OK, zeptáme se teda, kámo, chybí ti rodina, se zeptám, OK. Chybí ti rodina? Chtěl bys si ještě jednou vidět svoji rodinu? Chceš ještě jednou vidět svoji rodinu naživu? Podle mě ne, protože oni už jsou všichni mrtví, takže se tam nahoře setkali. Podle mě se všichni, přijde, ne, no. Všichni už se setkali, takže už asi se nepotřebují vidět, protože už tam jsou všichni spolu. Tak kámo, ještě, jestli tam někdo existuje Bůh, zeptáme se. Existuje podle vás Bůh? Kámo, už to řeklo mega zřetelně, nikdo není. A víš, co je zajímavý? Znači, jo, ne, že ty duše, který nevěří, tak právě jsou tady s náma. Takže když jsem se ptal, jestli existuje Bůh, tak on to řekl, kámo, to si pak pustím záznamu znovu, nikdo není. Takže to je docela dosti zajímavý, protože kdyby věřili Boha, tak jsou v nebi. Kámo, to jsou, ty vole musí časně z nějaký sežny, lidi díky moc za dotazy. My s Matoušem si to teda ještě jednou projdem, ty máš ještě nějakou story, že jo, co se tady odehrálo, protože ten hřbitov je vlastně jako by zvláštní. Je prokletej, protože se tady ztráceli lidi. A je fakt zajímavý. A dokonce před nějakýma 40 lety, to už jste možná někteří vaši rodiče nebo dědečkové babičky žili. Jo. Já teda ještě jsem měl asi 15 let do svého narození, dejme tomu, ale v roce 1980 se tady prostě ztratil pán údajně a nikdo ho nikdy už nenašel. Nikdo nevěděl, kde to, zajímavý, ale tady na tom, tady na
na to už by to vyšel sem. A jestli to třeba není tady ten, protože byl taky kolem, bylo mu taky kolem 80, a jestli to právě není ten, co řekl, že mu je 81, no to asi by tady neměl hrob, protože nikdo o něm nic nevěděl, nikdo ho nenašel, nikdo neví vůbec, kde byl, nic o něm prostě už se nenašlo prostě. Ty vole. Už se zajímají, jestli ještě někdo ptal, jestli máme zeptat na poslední dotaz. Jo, i zvířata se tady ztrácí. Psi se tady třeba lidem ztrácí, že se zaběhnou pes, to třeba 10 let zpátky, takhle, to jsem začal už já, zaběhnul se sem pes a už nikdo ho nikdo neslyšel štěkat nic. Ztrácí se tu lidi, je tu divná atmosféra, je tu řidkej vzduch, je tu velký vysoký signál, ba naopak jinde bývá na různých místech třeba nižší, ale je to tady prostě takový ochrlý místo, se kterého prostě jde strach, no, jako obyčejně. A štěstí live streamovat ještě. To jo, to tady signál. Zeptáme se teda ještě na to, jestli by se rádi vrátili mezi živý. Tak jo, takže zeptáme se teďkonc. Poslední otázka. Když teda jste zemřeli, chtěli byste se vrátit mezi nás živý? Ještě jednou se zeptám, chcete se vrátit mezi nás živý? Ještě jednou, nerozuměl jsem vám. Někdo řekl jo, někdo ne. Chcete se vrátit mezi nás živý? Řekl to ne, kámo. Nevím. Okej, okay, já si myslím, že oni se ani nevědějí, jestli to jde, takže nevědějí. Ale díky moc za komunikaci ještě jednou. Mějte se tu. Kámo, dobrý, tam je to taky docela zmatený. Teď jsem nic nerozuměl, jestli se s náma někdo loučil. Každopádně, začíná být extrémní zima, vole. A kámo, musím potvrdit jednu zajímavou věc, lidi. Kámo, šel bych teda... Dobře, já tady mám ještě světlo, ty vole. Kámo, zajímavá věc, jo. Na to, že je takový počasí, jaký je zima jak prase. Já jsem si kvůli tomu vzal ještě tenhle ten stylový outfit. Tak tady na tom hřbitově je zajímavý to, že ten REM pod fungoval extrémně dobře. Instantně reagoval na otázky. Spirit Box nám odpověděl na jednu z nejzajímavějších otázek. A já teďkonc natočím, jak to tady vypadá, abyste věděli, kde jsme byli. Čekaj, já se otočím. Židů, kteří tady právě měli kolonie. Jo, tady za tebou, kámo. Jo, tady byly rodiny německých židů, kteří zde měli kolonie, právě proto jsou zde i německé nápisy na některých kopec najdete. Či já mám, kámo, asi... Ale vesměs je to ta židovská hodnota, kterou oni v té době psali. Tak, takže dobrý. Přerušení, nebo, kámo, nebo to jede? Ne, mám jakoby mokrý objektiv trošku, jo. Lidi. Vydržte. Tak, dobrý. Vidíte zde židovskou hodnotilku, různé takové hákové kříže, různé takové... Ty krávo, jo. Lidi, wow. Takže tady všechno máte takhle. Vidíte, a ty hroby jsou fakt starý. Kámo, možná je to fakt tím, čím starší jsou fakt ty hroby a třeba ty duše, tím jakoby víc se teda můžou třeba projevovat, víš co, že prostě nabývají na té síle. Ale kámo, mě... Tady ten hrob je třeba zajímavý, když se podíváš na tu jeho strukturu, jo, to je pěkný, hvězda, je to takové krásné, už jako já si mechnem ovostlé, moc na to nešel. Ty udělali to fakt hezky, no, ale tady, je to, ale je škoda, že tady není nějaký nápis. Nebo kámo, mě je hrozná zima, pojďme k tomu autu asi, kámo. Už jsou tak nějak, tady nějaký, ale divný plátek, jo. Tady to bylo asi něco zajímavý, že tady je ten hrob takhle jako osamocenej, víš. Kámo, jdeme odsaď, je extrémní zima, vole. Extrémní zima. Znáte do mínusu, ale prázdník, nevím proč. Jako fakt? No, sněhovou vločku jsem viděl. Lidi. A už je to tak cítíš, protože to není déšť, ale ono se než to rozpustí, to je sníh normálně. Lidi, my teď spojeme k autu. Ten Ghost Hunting si pustím 100% ještě jednou záznamu doma, že si ten záznam prostě stáhnu. A vyberu z toho třeba, že to řeknu, nejzajímavější jakoby otázky a odpovědi. Protože jsme se dneska dozvěděli zase něco zajímavého. Kámo, velká nebo se někam mám jít. Kámo, musíš mě trošičku ponavigovat. To je ten důvod, proč jsme se tu ztratili. Jo, to je přesně ono. Přesně ztratili sešli. Jsme se lidi, konec. Jsme v prdeli. Jsme v prdeli, co budeme dělat? Kámo, to je mega divný, protože my jsme tu ani nepřišli, vole. No. No, jsme v prdeli, ale. Kámo, OK, takže jsme teď je problém. Počkej, přátelé, budeme asi najít nějakou cestu, protože ty vole,
My jsme sešli z cesty, kam to se nemělo stát, vole. Vidíš, a úplně se nechal, tím nechám. Podívej se všude samý hlavy, já nevím. Jo, tady jsme vůbec nebyli lidi, a ten hřbitov není velký. A tady jsme samý hlavy, takže tady už nevrátíme ven, teď se nevrátíme, neorientujeme se, neměli jsme kompas. Tam. Myslíš, že kámo, možná se tady takhle ztratil tam ten týpek? Přes den, no přes den jsme nějak přeskočili přes nějakou řeč, ale tam je nějaká zeď, ale tam jsou taky jelení, takže tam nepřeskočíme. Takže jsme my to zakončíme asi rovno tady. Takže asi tu zamřeme, no. Jdeme odsaď, lidi, přátelé, vy se mějte hezky. My ukončíme stream, jdeme okamžitě. Kámo, to najdeme, vole. Lidi. Tak jsem spozděl po tvém boku. Aspoň, že tu nejsem sám. Kámo, v pohodě, já to tady, vole, najdu ten východ. Kámo, v pohodě. Přátelé, držte mi palce. A já jdu. Tak zatím, zatím. A díky ještě Michalovi za podporu, za 5 euro. Díky, bráško, se bude hodit na bagetu, vole.